my everyone! Hello! Welcome to my channel! WAG TV uvádí projekt Playtime. Projekt Playtime, Poppy Playtime, Mommy Long Leg. Jdeme na to, jdeme se podívat na ten tutoriál, nějaký intro, úvod. Let's get it now, let's go! To byl malej, to byl malinký, ten nic nedělal, no a je to nic. Tak to bylo fous. No malé mě spapal. Jenom spapal ručičku. To byl malinký. Tak tohle už nebyl tak malinký, haky fuck. Kinko maky! Směj se. Kinko maky! A směj se, víš. Zachráněnej. To jste asi slyšel, že to nebylo klapit. No, se ještě nevyskoušel. Fuck! Hraje melodie, a pak já to vypnu v tom ustavení, až to bude dostat. Čoj! No, tam moc není písniček. Lelka. Čoj! Papo. Takže oni fotky naše nový a nový bonusné hráčky. Jako Mommy Long Legs a Haki Maki ještě přežilo tohle to fuj. A tam třeba ani nebude. Papi, blada, kafe, tři! Multiplayer? A to je joystick. Nejde to přes joystick hra. Nejenom klávesnice a myš. No, ne, se do toho jdeš nebo nejdeš, tak to odehrává. Tak, my jsme přeskočili teda nějaký ten tutoriál, nějaký ty blbosti. A teď se jdeme posít teda na nějakou tu hru, projekt, jenom Playtime. Jenom mě se technika ztratila, to je to možná potřeba no, asi 5 minut. Takže tady jsme ještě nikdy nebyli, tak nastavíme teda nějaký customizéry, tady karere, customizér. Můžeme si tady něco nastavit. Klobouk, který nemáme žádnej. Aha, to jsem. Ruce. Jo, to takže jo, můžu se takže ty se s tím trošku pohraj. Něco tam nastav. Ba. Máme nějakýho Lego panáčka, to vypadá jak nějakýho Lega. Lego. Ne. Já si budem hrávat, nebo jestli se to bude nějak kupovat, to uvidíme. No. Jenom se zbavím ho. Chci, aby byl fešák. Obličej, tam jde nějaký obličej dá. Nejde. Zatím budem jakoby... Asi už máme. No. Co má dá? Tady máš back, tady dole je back. Co a tady, ještě zkus tady šipku, co to je, to jako za něho půjdem hrát. Bole! Co? No, ukaz ne ještě dál. Třeba si můžeš vybrat tohle hráčku. Haki! Haki ho, můžeš hrát za Haki to třeba. Co? Za mámu můžeš hrát. To volepat. Ty dá, jdu volepat. Tak můžeš nic zatím. Aha, možná už vím. Asi pak můžeš si asi nějak koupovat. Třeba jako... Zatím teda máme 0 mincí, 0 nějakých cihliček. Teda dáme bác. No, dej bác. Play. Kus play, no. Quick play. Host play. Taky. No, rychlou hru, no, bych dal. Quick play bych dal. Co to teda je? Joining game, přihlašování do hry. No jsme tam ještě potkali, že tam jsou i hráče, já jsem o tom ani neviděla. Aha.
Tam by to měla být nějaká multiplayerová hra. Sám vím, jak to bude vypadat. A myslím, že to je jako samotná hra. Aha, no ta vyjde po novém roce. Po Playtime 3. To bylo hodně, když mě to sežrali. Hele, už tam seš já. A je tam hodně hráčů. Ty vole. Ale v dalším vagonu. To je tenhle. Jo, tady máš něco, hele. Kuba, to je... Jaký blázen. Hele, běž. Jdeme, pojďte. Jdeme, hele, všichni. Máme najít tady tu postavu. Máme najít Čiči Papa. Čiči Papa. Já to mi Tak to tam nějak proskoumej, no, to tam je. To ty se tam vykneš tady. Co tam nějak proskoumáš, co se tam vlastně děje. No zase se to nám vyplo, nevím. Na to už nepokal tu přišel. Vy jste ji asi neviděli. Tam je něco červeně, ale co to je? A to já jsem znamená, že už mám na uči. Myslíš, že máš kct, jo? Ale za mnou je ta příša, já to cítím. Je tam něco dupe, jo? Co je to? Něco player? Mám Ečko, mám jamoč. Mám už někdo svítit červeně. Je to hotový. Tak dole je mašina. Ale Kubo, co zlomíš nožičku? Kde to přišel? Já nevím. Já se tam neukážu, jako ta tam podívá tohle. Já odcházím. Fůj, tam je. Tam byla vzadu, jak někde. Jo, byla to vzadu. Mě se tady sovám, jo. Já se bojím. Už ani chci vylez. Chci si zahrát teď ty. No ukáž, táta si zahraje teda. Pozor, Kuba. Já bych tady vedle. Víš si tam sedou. Asi sednu tam. No, ukáž, táta to zkusí. Hele, ty by se taky bál, ty by se to měl. Chceš tady se sednout? Tak, jdem se podívat na tu podporu teda. Tady nic není. Tady je všecko v pořádku. Tady musím dát tu hračku, že jo, nějakou. Ano, tady. Tady. Kuba, pak nevidím. Ahoj, Kuba. Ahoj. Kuba, dáme bahána, tu máš, tam tu máš všechno. Takhle A to znamená, že tam byl Haki Maki, já bych napustil toho Hakiho Makiho. A jak jsme ho pustili? A
tady nikdo nevidím. Dáš si hat ošiva. Počkej, tam mám něco zeleně, to má. Něco tady zeleně. Podmáčka, tyjo, to bylo, ale... A už mi to zmizelo. A co to bylo? Nežuže. Sedm minut do konce, ale... Nepůjdeš to žužlat a jsou to pracovat. Dobrý, Kristýno, pacile. On to právě dělá schválně, že mu to zakazuješ. Joj, na hlavu mi vlez. Tam je dole. A na co Ečko? Joj, zase kam jde, já tak nic nezahraju. Co to bylo? Milovám ty. Jak ubačilo, to bylo tak. Co? Já ty zamalovám ty, ne? To jak tam běhá, no? To zdivé. Počkej, já nevidím, jak mám? A byl se k němu lát? A byl se viděl, ne? Co já si dělám? Čo? Aha, to je nějaký... A hagigové. Hagigové tam jsou. Já tak jenom musím jít tam nahoru, že? No, tak to je asi všechno z tohohle stíhle hry. To se jsem toho zamotal jako... Jo, je to konec. Když to bude hrát, tak možná... To je celý význam. Tak jo, dejte like, dejte odběr a už... A máme...